Krásný dobrý večer. Jsem moc rád, že jste tady. Budu pro vás dnes průvodcem příběhu a písní Petra Nováka. Z jiných světů přiletěl jsem k vám. Ty jsi první, koho tady znám. Duše má i čistý list, nevím, co je nenávist, co je to láska. Často slýchám o ní písně znít. Ten ji ztratil, ten chce novou. Je to vůně nebo zář, pověz ty přec pravdu znáš, co je to láska. Kde se vlastně ukrývá a kam chodí spát, přinese jí déšť či vodopád. Když se nikdo nedívá, zkouším na zeď psát ta dvě slova lásky, že mám rád. Co je to láska?